To je dobré poledne. Moji předřečníci tady mluvili o některých nástrojích, které usnadňují občanům posvítit si na to, co dělá stát. A já budu mluvit o jedním z takových dalších nástrojů, který ovšem tou baterkou umí svítit na obě dvě ty strany. To znamená, moji kolegové hodně se tady mluvilo o metafoře světla a já tu metaforu světla hodně rád používám i v kontextu toho, když mluvím o tom, co je lobbying a k čemu je potom regulace, k čemu je lobbying a k čemu je regulace lobbyingu, respektive k čemu jsou nějaká pravidla, která tomu lobbyingu je třeba určit. A díky téhleté oboustranné podobě, tak i moje prezentace bude mít vlastně spíše dvě části. Jedna bude trochu víc o tom lobbyingu a druhá bude trochu víc o tom, jak ten lobbying a jak regulace lobbyingu může pomoct zejména občanské společnosti k tomu, aby se mohla taky trochu lépe podívat na to, co dělá, teď použiju velmi abstraktní slovo, stát. Než ale vůbec začnu mluvit o lobbingu jakožto o té činnosti, která je v demokratické společnosti velmi běžná, tak bych se chtěl ještě jako zastavit u toho rozdílu s korupcí, respektive o té distinkci mezi lobbingem a korupcí. Protože v rekonstrukci státu jsme si nechávali zpracovat průzkum reprezentativních vzorek populace a tak dále. A v něm nám poměrně podstatná část lidí vlastně říká, krom toho, že ten lobbying považují za důležitý a tak dále, tak nám taky říká, hodně si ho spojujeme s korupcí. Když jsme se zeptali, koho si teda jako představí ten, jako toho lobbystu, kdo je podle vás ten lobbysta, tak nám ty lidé spontánně uvádějí lidi, jako je Janoušek, Rittig a na třetím místě bronzovou medaili získává pan lobbysta, a teď používám ty uvozovky, Dalík. Na nikoho jiného si nespomenou a vůbec na nikoho si nevzpomene více než tři čtvrtiny té české populace nebo minimálně toho dotazovaného vzorku. Přesto, když se zeptáte těch opravdových lobbystů, jestli je ten Dalík teda lobbysta, jestli je ten Janoušek lobbysta, tak to jsou lidé, kteří teď pak udělají stejně jako my tady v nezisku, a zejména v tom protikorupčním nezisku, uděláme dva kroky zpátky a řekneme si ne, tak to teda nejsou lobbysté. Tihle lidé s námi nemají nic společného. Lobbying je na jedné straně vlastně předávání informací, jak tomu já se za chvilku dostanu, které ale probíhá eticky, morálně, zejména podle zákona, respektive v souladu se zákony, nepřekračuje a rozhodně se nemá mísit s korupčními praktikami. Protože ve chvíli, kdy se ta komunikace s politiky, to je vlastně lobbying, nebo s těmi lidmi, kteří mají rozhodovací moc, nebo mají vliv na ty, kteří mají rozhodovací moc, začíná přetavovat do obchodování s vlivem, do něco za něco, brácha na bráchu a o prodávání kapříků, tak v tu chvíli už se vlastně dostáváme z toho ranku lobbingu do nejméně nějaké šedé zóny, kam běžný lobbysta běžně nevstoupí, až na úroveň nějaké korupce. A ti lidé, které novináři běžně označují jako lobbysty, tak je jako lobbysty označují obvykle až ve chvíli, kdyby je měli spíše označovat za kmotry, za šedé eminence, nebo prostě za korupčníky. Nikoli za lobbysty. Typickými lobbysty, když my z rekonstrukcí státu poměrně, ještě když to bylo více možné, tak jsme jezdili po republice a hodně jsme se s lidmi bavili o tom, co je lobbying, jaký má vliv na podobu zákonů. Tak když s nimi více zabřednete, tak už začínají rozumět, že ten lobbysta to není ten Janoušek, Rittig, byť to tak novináři říkají, ale přejdou tím dalším krokem a říkají, no tak to jsou ty lidi, kteří přesvědčují ty politiky, že se jim mají snížit daně nebo že se má vypsat nějaká veřejná zakázka. Tedy lobují vlastně ten vlastní prospěch, ten privátní prospěch, a i tam vlastně zpozorňují, říkají, to není ten negativní lobbying, to není nic moc, tam by měla být ta regulace, proto je potřeba zavést tu regulaci lobbingu, protože tady chodí lidé a obcházejí ty politiky a vlastně si přihrávají do kapsy, byť žádným předáváním igelitek nebo kupčením s mocí, ale prostě tím, že
přesvědčují politiky, že by chtěli třeba lepší podnikatelské prostředí, když to jako zjednoduším, ať už v tom jako globálu nebo někde na té menší úrovni. A teď se nemusím bavit jenom o úrovni národní nebo nadnárodní, ale i u té úrovni, na té úrovni komunální. A to skutečně jsou jako vlastně tohle takhle, to je ten typický archetyp toho lobbysty, tohle je mimochodem obraz, který znázorně je lobby v House of Commons v Anglii, v Londýně, což je takový jako ta Anglie a velká, respektive Velká Británie a Spojené státy, to jsou takové jako bašty toho typického lobbingu, protože těmi typickými lobbysty, ty počátky toho lobbingu, tak jako chápem vlastně dnes a jako literatura chápe dnes, tak jsou, nebo nacházíme v zemích, kde fungují zákonodárné sbory, kde fungují nějaké volené sbory, které ovlivňují moc absolutistického panovníka. A tam chodí tyhle ti lidé a říkají, snižte nám, zvyšte clanodovost bavlny z Evropy, aby jsme my tady bavlnáři z Velké Británie měli větší zisky a mohli jsme uživit naše dělníky, také přesvědčují ty politiky. Nicméně, to je sice jedna část těch lobbystů, kterou část společnosti považuje za ten negativní lobbying, byť nikoli korupční, ale negativní, nelobují za veřejný zájem. Přesto, když se bavíte o lobbingu, tak je třeba stále říkat, že lobbying je nezbytnou součástí demokratické tvorby politiky, kde respektive v níž různé zájmy soupeří o to, aby byly slyšeny těmi, kteří ty zájmy potom prosazují, rozhodují o nich, nějakým způsobem jim dávají pravidla společenskému životu. A všichni ti, kteří nějaké zájmy mají, respektive chtějí s nimi ty lidi, kteří o nich potom budou rozhodovat, a pokud s nimi chtějí mluvit, tak k ním mají mít rovný přístup. A to je vlastně to je jeden směr toho, proč říkám, že lobbying je nebo kterým se dá na ten lobbying dívat, a to je jako na způsob, jak lidem, kteří mají rozhodovací pravomoc, pomoci s jejich rozhodováním. Takhle to je z pohledu toho lobbysty. Já vždycky říkám, že politici jsou, a teď já to trochu jako hodně zúžím a budu se bavit o lobbingu směrem k poslancům, k zákonodárnému sboru, což je takový jako typický, když si někdo představí, co ten lobbysta dělá, tak chodí za těmi poslanci, pije s nimi kafe a říká jim, že je potřeba něco udělat, hlasovat pro, proti, nebo dát nějaký návrh nebo protinávrh. Nicméně, opět, když se vlastně těch lidí ptáte, tak oni říkají, no, jako asi je důležitý jako se bavit, ale ty politici by rozhodně měli jako rozumět tomu, o čem hlasujou, měli by to znát, měli by to vědět, měli by to mít načtený a rozhodovat podle toho. Čistě často se objevují takové jako návrhy, že by ty politici měli skládat test toho, co budou hlasovat, když tím testem projdou, tak by teprve potom jim mělo být umožněno hlasovat o tom třeba dané návrhu zákona. Tak já jsem se jenom schválně podíval, tohleto je počet, nebo tohleto číslo, který v součtu přesahuje 3000, tak přesahuje vlastně počet tisků, to znamená jako nějakých dokumentů, nějakých malých knížeček, občas větších, občas menších, který ten jako poslanec by měl za tohleto volební období ke včerejšímu datu načíst. Nepočítám písemné interpelace. Je to nějakých 2,5 tisku denně, že byste měli přečíst zhruba 2,5 knížečky denně o Vánocích, o Velikonocích, na Nový rok, abyste vlastně věděli, o čem v té sněmovně hlasujete, nebo co se vám v té sněmovně předkládá. Ty zákonodárné sbory, ale i jiný tělesa, které mají tu rozhodovací pravomoc, úřady, ministerstva a tak dále, tak mají mechanismy na to, aby to nemusel dělat každý. Stejně tak je ale pro nás, jako pro ty lidi, kteří tam sedí, důležitý vědět, nejenom ten názor toho kolegy, kterýho si poslechnou, protože si zrovna nepřečetli tuhle tu knížečku, protože prostě logicky nemohli, nespadá to do jejich kompetence, do jejich záběru, věří svýmu kolegovi v poslaneckém klubu. Ale přesto za nimi chodí ti lobbysté a
a říkají, vy jste to sice nečet, ale já vám tady dám dokument, který je jednodušší, kratší, shrnující, není lživej, to by lobista neměl dělat, rozhodně by neměl předkládat lživý informace, protože ve chvíli, kdy předloží, jako já jako lobista předložím lživou informaci, tak už mě pak jako běžný lobistu nikdo poslouchat nebude, protože se to roznese, že my tady lžeme v rekonstrukci a tím jsme skončili. Ale přinese je tomu poslanci a on si to přečte. Uvidí zase jiný kousek. Nasvítí se mu zase trošku jiný úhel pohledu. A to je právě to, co ty lobbysté dělají. Svítí na cestu informacemi těm lidem, kteří rozhodují. Protože každý si neseme nějaké přesvědčení, nějaký úhel pohledu, nějaký penzum informací a znalostí, které máme. A postupně získáváme. A tenhle ten úhel pohledu si rozšiřujeme tím, když se bavíme s různými lidmi. A tímhle tím se vlastně dostávám k tomu, nebo pomalu dostávám k té druhé části, kdy tady jsem mluvil o tom, že co je lobbying, jako nezbytná součást demokratické tvorby politiky a tvorby rozhodnutí, kdy lobbysté chodí a vlastně pomáhají těm osobám s rozhodovací pravomocí orientovat se v tom, o čem rozhodují, pomáhají jim vidět jiné úhly pohledu a pomáhají jim přinášet jiné úhly, z jakých oni můžou rozhodovat. Byť nakonec rozhodnou úplně jinak, než třeba my říkáme, že je správné, protože někdo jiný říkal, že správné je to zase trochu jinak, protože někdo jiný hájel zase trochu jiný zájem. Ale je naprosto nezbytné, aby tuhle možnost přijít a sdělit svůj názor měl vlastně každý, kdo na to má kapacitu, chuť, vůli a chce to udělat. Protože to, na co často narážíme opět v těch jako diskuzích, ať už s lidmi, za kterými jezdíme do regionu, tak vlastně to, co se hodně objevuje v komentářích, a teď nemám na mysli komentáře na Facebooku, tak je taková skeptičnost. Měli bychom pomoci těm, kteří prosazují ty veřejné zájmy, ať už je to v zásadě jako cokoliv ten veřejný zájem, aby tam měli ten přístup lepší, než ti lidé, kteří tam chodí a prosazují ten zájem vlastní. My v rekonstrukci státu říkáme, že jsme občanští lobbysté, jsme lobbysté za občanské zájmy a říkáme, tím občanským zájmem je, aby každý, kdo chce, za tím politikem přijít mohl. Protože ve chvíli, kdy začneme uvažovat o tom, jak restriovat ty horší zájmy, které nejsou špatné nebo nejsou korupční, ale jsou prostě jenom, nejsou veřejné, nejsou pro všechny, ale jsou jenom pro nějakou část, bez ní profitovat jenom nějaká část společnosti, tak v tu chvíli ta restrikce dopadne spíše na nás, jako na ty reprezentanty toho občanského zájmu, který my vlastně nemáme moc čím tlačit, nemáme za sebou, nejsme velcí zaměstnavatelé, neodvádíme příliš mnoho do státního rozpočtu a tak dále. Naopak jsme ti, kteří říkají, my chceme na vás více vidět. Tak ta historická zkušenost je taková, že ve chvíli, kdy začnete uvažovat o restrikcích přístupu politikům, tak vždycky dopadnou na ty, kteří jsou v té pozici, té nejslabší pozici, což je vlastně občanská společnost v tuhle chvíli. My jsme dneska v situaci, kdy vlastně tohle vidíme, ačkoliv tu regulaci nemáme. My jsme dneska v situaci, kdy nemáme pravidla pro lobbying, a to ani pro lobbysty, ani pro ty příjemce toho lobbyingu, tedy pro lobované. A ten přístup privilegovanější mají ti, kteří mají lepší známosti, ti, kteří mají větší vliv, protože jsou ti velcí zaměstnavatelé, jsou ti velcí odvaděči daní, nebo jsou prostě hlasitější, jsou víc vidět. A není to proto, že by, teď nejenom proto, že by to bylo nějaké jako brácha na bráchu, ale je to prostě proto, že mají ten přístup historicky lepší a mají větší páky k tomu, aby se někam dostávali. Což vede k tomu, že si spousta lidí myslí, v našem průzkumu je to zhruba 62%, respektive více než polovina lidí si v našem průzkumu myslí, že lobbying je hodně o korupci. A víc než 62%, nebo 62% lidí říká, no když bychom na ten lobbying trochu víc viděli, když bychom viděli,
kdo jsou ty lobbysté, když bychom viděli, co dělají, tak si myslíme, že by to zúžilo ten prostor pro korupci, protože trochu víc nasvítíte tu debatu a to vytváření vlastně veřejné politiky, nejenom schvalování zákonů, ale vlastně všeho, co ti, o čem ten stát rozhoduje, o čem rozhodují ti rozhodovatelé, tak když to trochu víc nasvítíte, tak snížíte prostor pro korupci. A zároveň, a to je ještě možná o kousek podstatnější, a myslí si to o kousek trochu víc lidí, když ono v tom průzkumu to není moc, tak říkají, no když taková pravidla budou, když na to budeme víc vidět, tak budeme tu politiku vnímat pozitivněji. Budeme pozitivněji vnímat politiky, politiku, což mimochodem ukazují i zahraniční výzkumy, které, když se soustředili na zavádění výzkum, pravidel pro lobbying, tak když se to jako dobře udělá, dobře komunikuje, nekomunikuje se to jako něco, podívejte se, tady jsme vám dali seznam korupčníků, ale komunikuje se to jako, podívejte se, tady se můžete podívat, jak se ty zákony tvoří. Pojďte se podívat, kdo se na tom podílel. Pojďte se podívat, kdo teda prosadil ty svoje zájmy a pojďte se podívat, s kým ty politici dneska, nebo s kým ty politici komunikují. Protože u nás se dozvíte jenom ty lobbystické kontakty, které vám politici chtějí říct. Ale když budeme vlastně vědět o všech, a teď se nebavíme o nějakém jako poslanci říkají slíkání do naha a nahrávání schůzek a online přenosy. Ale jenom to prosté vlastně se ukazuje, že jenom to prosté zveřejnění toho, kdo je lobbysta a s kým se schází a co ovlivňuje, tak zvyšuje důvěru v politiku a v politiky. Takže jeden ten pohled na lobbying je, svítíme tou baterkou těm politikům, nebo respektive ty politici si můžou svítit tou baterkou, vidí víc, protože mají větší úhel pohledu, vědí, na koho se obracet, když potřebují řešit nějaké věci třeba partikulární, tak vědí, protože je někde seznam lidí, kteří říkají, tohle jsou věci, za které my lobujeme, které my prosazujeme, a ten politik se vlastně jako je dokáže najít. A pak je tam ten druhý úhel pohledu, když říkáme, dáme tu baterku do ruky těm lidem, a svítíme si na ty politiky, a ne, že bychom je osilňovali a byla to nějaká rentgenová baterka, ale jenom prostě se díváme, co teda ty politici dělají, aby jsme se pak mohli kvalifikovaně rozhodovat. Já se teď vlastně chci zastavit u toho, jak se to dělá jinde. Jak se na ty politiky jinde svítí tou baterkou. Protože my jsme teď v situaci, kdy zákon o lobování došel do poměrně pokročilé fáze, ještě neprošel třetím čtením v poslanecké sněmovně, on se z největší pravděpodobností nestihne schválit a k tomu já se ještě dostanu, ale jsme poměrně daleko a ten zákon, který dneska je navržen v té podobě, v jaké je navržen, včetně jakoby zapracování nové koncepce, tak je vlastně docela dobrý. My máme trošku tady v Čechách problém, že když se díváme na to, jak dobře dělat tyhle ty zákony, které nám nasvětlují tu činnost státu a dávají nástroje lidem, jak si na ten stát trochu víc posvítit a trochu víc jeho pohlídat, tak se díváme buď do okolních států, a nebo se díváme za velkou lůži do Spojených států. Případně máme nějakou část politického spektra, která se hrozně ráda dívá na to, jak to dělají ve Velké Británii. Tak vlastně ten příklad je úplně špatné praxe, jak se to jakoby dělat nemá, nebo jak se to spíš jako dělat nemá, je Polsko. V Polsku v Polsku zaváděli zákon o lobování vysloveně proto, že reagovali na několik po sobě jdoucích velkých korupčních kauz, které souvisely i jako s vlivem, s kupčením s médií a nebudu zabíhat do podrobností. A v Polsku si teda řekli a dost. Doteď nám tady fungovaly mechanismy, které byly do značné míry samoregulační. Někteří lobbysté se sami jakoby združovali do asociací a snažili se být trošku jako transparentní, říkat, podívejte se, my tady lobujeme, není to nic špatného a tak dále.
To nezafungovalo v tom Polsku, respektive nezafungovalo to z pohledu té jako veřejnosti, která najednou po těch kauzách si řekla a dost, prostě my chceme zákon o lobování, když to zjednoduším, chceme regulaci toho lobbingu, protože podívejte se, tady, to jsou jako, tady ten lobbing přerůstá těch korupčních praktik a tam bylo několik jako větších kauz. A Poláci tady se snažili vymyslet, jak to udělat, aby se takzvaně jako vlk nažral a kosa zůstala celá. To znamená, oni vymysleli takovou definici, která je natolik vágní a natolik jako nic neříkající, že vlastně většina těch lobbystů jako uvažuje, jestli tam teda patří nebo nepatří. Protože ta definice vlastně, já teď nevím přesně z hlavy, jak zní, ale ona vlastně říká, lobbystou jste jenom ve chvíli, kdy to děláte profesionálně a za peníze a zároveň to neděláte ve veřejném zájmu a nejste neziskovka a jo, je tam takových spoustu takových jako výjimek, které vlastně znamenají, že těch lobbystů je tam zapsaných hodně málo, ale zároveň jsou tam poměrně přísná pravidla. Oni, myslím, že musí zveřejňovat nějaké náklady na ten lobbying, musí zveřejňovat zprávy z toho lobbingu, koho, u koho lobujou, za jakým účelem a tak dále. Jako poměrně vlastně složité výkaznictví, které nemotivuje rozhodně se do té definice, jako pod tu definici přihlásit. Zároveň jsou tam poměrně drastické pokuty, takže neziskový sektor, zejména ten jako protikorupční, bychom u nás řekli, který je zejména teď v Polsku trošku víc jako ostrakizován a je na něj z hlediska té vlády tak jako pohlíženo, jako vy nám tady moc do toho nemluvte, tak se radši hlásí pod tu definici toho lobbingu, protože tam tak trochu můžou spadat a nechtějí být jako perzekuováni za to, že vy jste chtěli zákon lobování, teď v něm nejste a měli byste v něm být. Takže tam v Polsku panuje takový jako trošku jako chaos, na ten zákon o zalobování se jako zapomíná ve smyslu, jsou tam, plní se povinnosti, ale vlastně to nikoho moc nezajímá, protože to je tak složitý a nikdo to moc nechce dělat, že je to spíš jako nástroj k tomu podchytit ty opravdu velký lobbystický společnosti, kterých zase není tak moc ani v tom evropském prostoru, natož jako v Polsku. A vlastně vám vlastně ta regulace lobbingu udělala spíš trochu zlou krev, a ty informace, které tečou z toho registru, který existuje, jsou vlastně k ničemu, protože jsou úplně minimální. Berou naprosto malou část toho lobbingu, který v Polsku probíhá. To je taková jako velmi špatná praxe, která ukazuje, že je potřeba mít jasnou definici, dělat to pozitivně, nebýt příliš nároční na ty, které chcete do toho lobbingu vtáhnout, protože to nejpodstatnější, což nám ukazují i ty zahraniční průzkumy, je ukázat, kdo jsou lobbysté, u koho lobují a co zhruba chtějí. To je jako to nejpodstatnější. Pak vlastně se v zahraničí se pak ještě ukazuje, že je docela dobrý zveřejňovat třeba jako výdaje na ten lobbing, což se dá dělat jako, což si u nás neumím obvykle moc představit ve chvíli, kdy máte tu definici širší, ale to je to, co pomáhá. A pak takový ty jako velký, což je třeba plynule přecházím na Spojené státy, což je vlastně nejstarší a nejpřísnější regulace lobbingu, kde jsme se mimochodem trochu inspirovali i my v tom původním zákoně. Tak tam se vlastně hodně šlape. Ale ve Spojených státech se v lobbingu točí miliardy a miliardy dolarů. Já si teď nepamatuju to přesné číslo, já jsem zjišťoval před pár týdny kvůli jiným věcem, teď už to zase nepamatuju, doufal jsem, že si na něj vzpomenu, ale jsou to miliardy a miliardy dolarů, které se ročně točí v tom lobbingu. A tam my to víme, protože ty lobbysté musí zveřejňovat, kolik vynakládají na lobbing, to znamená, že nejenom kolik je jakoby, kolik si za to účtují, teď nemyslím, že oni jakoby nezveřejňují svoji hodinovou jako mzdu, ale zveřejňují nějaký jako, amount jako částku, kterou je to stojí, plus kolik vynakládají na pořádání seminářů a konferenci a tak dále. A jsou to opravdu jako miliardy a miliardy. A hlavně tam ve Spojených státech je relativně běžně jako normální, a ty se bavíme o federální úrovni, je normální, že jsou jako velký lobbystický společnosti, který si všichni ostatní najímají. Tam není jakoby tak úplně běžný, že by se nějaký jako spolek rozhodl, že chce něco ovlivnit, tak začne chodit za zákonodárcema. Taky se to jako děje. Ale je spíš jako běžnější, že si na to někoho najmete a on to dělá za vás. Protože zná procesy, protože ví, jak to chodí, zná ty lidi, ví, kde je potřeba to zatlačit, ví, kde je potřeba co zrovna navrhnout a tak dále. A
tím pádem si Spojené státy můžou trochu dovolit na té federální úrovni být vlastně velmi jako přísní na ty lobbysty. Ti lobbysté nejenom, že zveřejňují ty částky, ale oni zveřejňují vlastně podrobné reporty toho, koho kontaktovali, za jakým účelem, co po něm chtěli, jestli mu nabízeli nějaké výhody. A teď ne, že by se přiznávali ke korupci, ale jestli je ho zvali na konferenci. A stejně tak vlastně reverzně ty politici musí, zaprvé tam jsou jako velmi přísný pravidla o střetu zájmů. Oni se vlastně vůbec nesmí stýkat s žádnou tou společností, kde mají nějakého příbuzného s tou lobbystickou. Musí vykazovat, kdo jim zaplatil jakou cestu letadlem, proplatil benzín a tak dále. Takže tam jsou jak vlastně na ně velmi přísní. A my jsme se bohužel touhletou minimálně částí této regulace u nás trošku inspirovali, já se k tomu dostanu. Takže to je jakoby jeden příklad, buď se díváme kolem nás, kde ty regulace lobbyingu nejsou příliš dobrý, když se teda trošku pomenu třeba Rakousko, který není úplně špatný, tak se nebo se díváme za velkou louži do Spojených států. Nebo naši jakoby profesionální lobbysté v Čechách, máme několik asociací profesionálního lobbyingu, co jsou tak v pozovkách ti hodní lobbysté, to jsou ti lobbysté, kteří sice lobují za nějaké ty primátní zájmy, ale to jsou přesně ty lidi, kteří říkají, my vůbec nemluvte, ten nám dělá hrozně špatnou pověst. Tak oni říkají, pojďme to udělat jako v Evropské unii. V Evropské unii existuje takzvaný registr transparentnosti, což je možná přesnější pojmenování než nějaký registr lobbystů. A ten registr transparentnosti říká, pokud chcete lobovat na úrovni evropských institucí, musíte se zaregistrovat. Se zaregistrujete, řeknete vlastně, jakoby co, v jaký oblasti lobujete, a to v zásadě stačí. My vám dáme kartičku, máte přístup a můžete se s těmi politiky evropskými bavit. Je poměrně typické, a to je vlastně unijní, tak vlastně celá ta jako západní nebo anglosaská úprava, která říká, lobbystům dáme nějaké povinnosti se registrovat a dáme jim nějaké práva. A tu transparentnost mají zajišťovat taky především ti volení poslanci nebo ti veřejní zaměstnanci. Protože oni jsou ti, kteří jsou odpovědní lidem, tak taky by měli tu svoji odpovědnost dovést do důsledků. To znamená, ty naši když to řeknu jako čeští lobbysté, ti profesionální hodně říkají, chceme se inspirovat v té Evropské unii, protože tam se registrujeme, dostaneme přístup, transparentně říkáme, co děláme, a je to vlastně hrozně jednoduchý. Nicméně nedodávají to B, což nedodávají ani vlastně ty čeští poslanci, kteří hodně jako brojí vlastně proti tomu zákonu a říkají, pojďme více cestou samoregulace, pojďme více cestou toho registru transparentnosti, pojďme to udělat jako ve Spojeném království, kde si to jako regulujou spíše kodexy, tak nedodávají to B a nedodávají, že tam je to podobné jako v těch Spojených státech. Klíčové osoby v těch evropských institucích, ale to zjednoduším, tak prostě třeba evropští poslanci nebo členové komise, tak opět musí říkat, kdo mě kam pozval, jaký dary, v jaký hodnotě jsem přijmul, byť nesmím přijímat vlastně jako téměř žádný dary, ale pokud náhodou něco, tak to musím přiznat. S kým jsem se bavil, kdy jsem se s ním bavil, vlastně jako veřejné diáře a zároveň i jakési jako light zápisy z těch důležitých schůzek. Proto vlastně říkám, že proto tyhle ty regulace, a to je mimochodem i příklad Velké Británie, kde už dávno neplatí žádná samoregulace. Tam komise pro zhodnocení regulace lobbingu řekla, samoregulace nám tu nefunguje. Ani u nás v Velké Británii samoregulace nefunguje. Je třeba zákonná úprava a je třeba upravit kodex poslance. Stalo se, a ta regulace je vlastně dobrá.
a skutečně tam mají zákon, takže u nás tady dneska často v Čechách koluje, proč to neuděláme jako Velký Británii, tam funguje samoregulace, uděláme jenom nějaký registr transparentnosti jako v Unii, tak už to dávno neplatí. Nejméně od roku 2012, myslím, v Velké Británii mají svůj vlastní zákon o lobování. Ale jenom mimochodem, proč říkám, že je to dobrý, ale nepoužitelný, tak je to vlastně z toho důvodu, že to naráží na tu českou praxi. Nemůžeme to tady mít jako ve Spojených státech, protože nemáme žádné velké profesionální lobbystické organizace. Dnes s nadsázkou trochu říkám, že jedna z největších lobbystických organizací v Čechách jsme my v Rekonstrukci státu, protože tam sedíme tři a půl lobbysty a přesto jsme vlastně jako jedni z těch větších, když teď třeba nepomíjím Svaz průmyslu a dopravy, který si taky otevřeně říká, že jsou lobbystická organizace, a taky na to nemají 20 lidí. Nebo jako ve Spojených státech velký tým lobbystů a pak jako velký tým analytiků a ajťáků a spoustu jiných lidí, kteří jim to vlastně celý přežvíkají a pak opravdu funguje ta lobbystická mašinérie. Jo, u nás se to opravdu dělá jako v jednotkách lidí. A to je na podobném principu, jako se to třeba dělá v Irsku. Irsko je jako vlastně velmi dobrý příklad pro nás, protože je přibližně stejně velký. Zvolilo cestu regulace vlastně od začátku, neměli s tím tradici. Oni se o tom v Irsku vlastně dlouze o tom mluvili, oni mají tu tradici jako otevřenosti, že oni se o tom jako velmi otevřeně bavili s tou společností. Tam probíhala jako opravdu jako společenská debata o tom, co by měl, jak by měl ten lobbying být regulován a co to je, že to je fajn. A nakonec si řekli, půjdeme takovou jako střední cestou, řekneme, kdo ty lobbysté jsou, u koho lobují, co chtějí, uděláme přehledný registr, ve kterém si každý může tyhle informace najít. A takže si můžete vidět, že jako ten registr je opravdu jako přívětivý, oni mají, když se najdete na jejich stránky, což je lobbying.ie, tak tam se dokonce můžete jako dotazníkem vlastně dozjistit, jestli jste lobbysta a máte se registrovat nebo ne. Když si nejste jistí, tak my se vás zeptají takové otázky, jako jestli lobujete, jak často, jako jestli se něco prosazujete, jak často v posledních a tak dále. A pak vám z toho řekne, doporučujeme vám, abyste se registroval jako lobbysta nebo ne. Zřejmě nenaplňujete definici zákona, nemusíte se registrovat jako lobbysta. Lobbysté mají své vlastní stránky, jakoby svůj vlastní jako profil v tom registru. Stejně tak mají svůj profil jednotlivé organizace a hezky se tam jako provazuje, že se můžete podívat tady, Irská asociace farmářů dává jednou za nějaký čas, myslím, že je to jednou za 3 měsíce nebo 4, za čtvrt rok, zprávu, kdy řekne, robovali jsme v oblasti jako legislativy, chtěli jsme ovlivňovat zákony, je to nějaká oblast veřejných výdajů a reforem. Tamhle jsme něco jsme chtěli, kdo za nás lobuje. Nepoužívali jsme žádný jako přidružený praktiky, jako občanský aktivismus a tak dále. A tady vidíte ty lidi, který jsme kontaktovali a jakým způsobem. A to vlastně v tom Irsku stačí, funguje to. A na podobný způsob to mají v Kanadě, kde dokonce si to můžete tahat jako jednoduše sami různý jako grafy a analýzy a tak dále. A vlastně to docela pomáhá, kdy jako i ty jakoby novináři s tím pracují a říkají, co se týče zemědělství, tak jako se zvýšila aktivita lobbystů, když byl prosazovaný ten zákon a lobovali zejména tyhle ty organizace. A už není potřeba jako mít ten záznam té schůzky, ale ve chvíli, ta organizace vlastně jako říká, musí říct, co chce, tak pak ten výsledek lze porovnat s tím, jak moc velkou aktivitu vlastně v té dané věci propagovala a ta návaznost už je tam poměrně zřejmá, aniž bychom ji vlastně měli zachycenou tím, že budeme mít záznam ze schůzky. To je předposlední slide. Teď trochu dělám reklamu našemu Masaryk Official, což je Instagramový účet, kterým se snažíme upozorňovat na věci, které jsou důležité pro občanskou společnost a zároveň které řeší a ne vždycky jenom rekonstrukce státu. Tak s tím zákonem o lobování je to trošku jako se vším, nebo s každým zákonem, kterým se u nás snažíte trošku víc dohlédnout na stát.
Ten zákon byl předložen v roce 2019 v srpnu, což je vlastně před 2 lety. A ležel tam roka čtvrt. Ten zákon nebyl v dobré kondici, všichni to věděli. Přesto si vláda odškrtla, že byl předložen. A tak nějak se na něj zapomnělo, nebo polozapomnělo, protože nebyl v té dobré kondici, protože byl vlastně, byl to ten vylepšený americký model. Vláda to pojala jako velký protikorupční zákon, to znamená, řekla, lobbysté se budou muset registrovat, máme tam takovou jako složitější definici, protože nechceme, aby nám tam spadli jako lidé, kteří by nezvládli ty administrativní povinnosti. To znamená složitá definice, která vlastně i ministerstvo říkalo, no oni nám jí soudy pak budou muset vyložit, protože si nejsme jistí, jestli tam vyspadnete a vyspadnete. A pak říkali, no ale ty, co tam budou, tak budeme o nich vědět všechno. Budeme mít zprávy lobbystů, kteří budou říkat, s kým jsme se kdy sešli, co jsme po něm přesně chtěli a s jakým výsledkem jsme lobovali. A stejnou zprávu předloží ta lobovaná osoba, ten poslanec, úředník, člen vlády a tak dále. Předloží zprávu, kdy, kdo u mě loboval, co přesně chtěl a s jakým výsledkem. Zapracoval jsem nějak jinak. A tedy ty zrcadlové zprávy se vlastně budou porovnávat a když nebudou jako stejné, respektive nebudou ty informace sedět, tak vás příslušný úřad může pokutovat nebo vyzvat k nějaké nápravě. Ku podivu, ačkoliv jsme to je jako zjevná inspirace americkým modelem ještě jako vlastně nadsazeným, tak nebyly zapracovány věci typu kolik vynakládáte jako finančních prostředků na ten lobbying a zákaz takzvaných jako revolving doors, to znamená, pokud jste lobbysta, nebo respektive obráceně, pokud jste lobovaný, tak po nějakou dobu potom nemůžete být lobbysta, protože máte logicky ten lepší přístup, máte aktuální informace a tedy byste se neměl stát lobbystou, což je typický příklad, což se jako děje, že naši předsedové vlád nebo ministři vlastně jako odcházejí ze svých pozic a přichází vlastně do firem, kde dělají lobbysty. Z pohledu českého práva je to v pořádku, je to jako běžná praxe, bohužel i ve světě, kde se s tím snaží trošku ale bojovat tím, že dávají takzvaně ty cooling off periods, to znamená ve Spojených státech, myslím, že 4 roky. 4 roky nesmíte pak být lobbysta. A pokud se přesto někdy lobbysta stanete, tak ztrácíte veškeré výhody, které jste jako ten zákonodárce, které vám jako zákonodárci přetrvávali. Znamená, že ty přístupy do budov a tak dále. Tam se hodně řeší možnosti, že když jste byl zákonodárce, tak máte třeba přístup stále do budovy kongresu a můžete jistá práva vám zůstávají. No, každopádně, po roce a čtvrt proběhlo u nás první čtení, takže to vypadá a vypadalo to, že to nabere spát. Nenabralo, protože zákon uvízl zhruba 180 dní ve výborech, což je více než 2x tolik, než kolik tam měl být. A já trošku podezřívám lidi, kteří ho nechali v těch výborech, z toho, že ho tam nechali schválně, protože procesně se vlastně tento projednávání zákona zastavilo, že ačkoliv ho všichni chtějí, ačkoliv vždycky všichni říkali, že ho chtějí, tak roka čtvrt ležel ve sněmovně nehnut, pak ležel 180 dní ve výborech nehnut a následně poměrně krátce prošel teda druhým čtením a ve třetím čtením neprošel ani na druhý pokus, ne ve smyslu, že by byl neschválen, ale z hlediska času se to prostě při projednávání nestihlo. Můžeme očekávat, že se povede projít třetím čtením možná v září, ale zároveň je téměř jisté, že ho vrátí Senát, to znamená zákon o lobování se v tomhle volebním období zřejmě nedočkáme, byť ta jeho podoba po tom, co prošel výbory a po tom, co se nám vlastně podařilo v komunikaci s ministerstvem spravedlnosti a s poslanci změnit tu koncepci na vlastně jako velmi
dobrý evropský standard, tak se ho v tom volebním období nedočkáme a můžeme doufat, že se o to znovu někdo pokusí to volební období další. Ten slide já tady nechám jenom asi chvilku viset. Ten ukazuje, co je ta nová koncepce toho lobování, když já jsem předtím mluvil o těch zprávách zrcadlových a o tom přísném kontrolování, tak jenom chci říct, že jako ta nová koncepce právě přesně vychází z těch mezinárodních zkušeností, kdy říká, důležitý je ukázat lidem, kdo hájí jaké zájmy a v jakých oblastech a u koho. U koho je prosazuje. Poměrně jednoduše. A to by mělo vlastně pro to naplnění účelu zákona o lobování a té transparentnosti to nasvítit, ten tajuplný proces tvorby zákonů, tak tohle by tomu mělo trošku pomoct. Pokud si o lobbingu chcete přečíst víc nebo poslechnout, tak doporučuji poslechnout si podcast, náš podcast Dobrá zpráva, případně si stáhnout naši knížečku o lobbingu, o tom, jak... On to není jenom o lobbingu, ale to taky o tom, jak ten aktivní občan může lépe participovat na chodu společnosti. A pokud chcete být s námi dále v nějakém kontaktu a v kontaktu se svými politiky a jednoduše, i bez zákona o lobování, tak doporučuji aplikaci Reflektor, která vám pomůže ty politiky nasvítit trochu víc a budete neustále in. Tak já asi vám moc krát děkuju.